Kulžárovi Patrik Hrva na trojce Benátky. Startovní číslo. Pojď, Víťo! Odpovědnou, prostě je to. Adam Maroši na trojce. Adam Maroši, si to dělá na těch se kouká. Pak je tam se Víťo! Kategorii 7, za ní Dávid Matějík a trojce Pojďte! Maroši a Soubor, Kutěku, 69, Řecký Rajder, 69, Kutěka, Tomáš Řecký, rychlejší vítěz dnešního závodu.